Kámo, taky seš trošku vyděšenej, co? Ten se úplně pokadil lidi normálně a zůstal na místě, srabka. Čau, dnes lidi, tady je tatínek a Barunka. Ahoj! A dnes tady máme i jen takovou ukázku, nebo co, poslali nám na našem Discordu, někdo dovytvořil nějakou hru, tak se jdeme na to podívat. Ahoj, doufám, že tě nějak neotravu, společně s mým friendem jsme udělali showcase, taková hra bez gameplaye. A celkem se nám povedla. Posílám i fotku, chtěl bych se tě zeptat, zda bys chtěl zahrát a podívat se. Jo, a pracuji ještě na nějakém simulátoru, tak to, na to jsem zvědav. OK, zde je odkaz, kluci, tak na to kouknem. Jo, jdeme, otevřít. Doufám, že tam nejsou žádný scary jumpy a scary... Ale je to showcase, mělo by to být jenom ukázka. Tak doufám, že tam vypadá to už hodně strašidelně, jenom podle obrázku. No tak jako takhle bych nechtěla tohle nikdy vidět v reálku. To možná ani nechtěl hrát, kdyby tam byly jamescary. Počkej, ty showcase, myslím, že tam bylo, že neobsahuje, tak doufám, že to není... No budeme doufat. Doufám, že to není jakoby prostě jenom nějaký vtípek prostě a pak tady na nás vyskočí 50 tisíc lidí. Jo, they're not scary jumpscares. Okej, okay, no to určitě. Já nevím, jestli mám... Moc tomu nechci věřit. Stali jsme nějakou odměnu, když jsme se asi připojili do hry. Ta hudba už sama o sobě je dost strašidelná. Okay. No tak budeme doufat, že je to pravda. Okej, hoši. Hello. Ty kráso lidi. Ale já si nezůstanu jenom tady ten měsíce hodně. To mi připomíná, když jsme hráli Seven Days to Die a byl Blood Moon a začali chodit zombíci. Byla Barunka jako malá. Pamatuješ na to? Jo, jsem ti tam vždycky tam trhala mi tam kytičky. No. Tyjo, tady to je hrozný zvuky tady. Můžu si vzít tu svíčku? Jo, já ji mám v ruce. Okay. Svíčka. Okay. Ty kráso, co to je? To je hodně strašidelný stín. Jo lidi, ale to je hodně strašidelný stín. A já ti zjebnu candle, protože se víc bojím. to je ty bord... Ryb? Proč tady napsáno do ryb? Nevím, rest in peace. Teďka prostě tě tady něco stáhne... Co je tohle? Tady něco stáhne prostě do rakve tady. Tady další. To jsou asi vývojáři, mají tady... Co to bylo? To je křestíš. Co se tady děje? Ale... Jak to, že tady jsou ránky do brkínka? Nevím. Hoši, tyjo. Hoši. Já se tady zaplatím za 50, jestli tady na mě něco jumpne, tak se prostě pokadím. Okej, okay, čau. Tak doufám, že co to tam svítí? Vánoční stromeček ve strašidelnom měsíci. Půjdeme se podívat. Já tam asi nechci jít, ale. Ne, taky moc ne. Vem si svíčku. Nechci tady desiva. Podívej, já tam ale aspoň poslím. Vidíš. Co tady svítí? Co je tam ty světýlka? Hoši, jestli tady na mě něco jumpne, tak se vážně poseru. Pokakám. To má oči, to jsou spajdři. No, nemám tam... ráda špajdí. To jsou spajdři určitě. Co to bylo za mnou? Prdelky. Máte se za poděvaru? Ne. Ty jsi to na mě svítí. Prosím, ne. Já si to rozsvítím. Nechoď k tomu. Spajdři. Nechoď k tomu. Spajdři ti říkám. Ty, Varu zmáčí dáme. Nejdu. Já se bojím. Lidi, já fakt nesnáším hororovky, já se strašně bojím. Tak já, hele, jdu k tomu a nekoukáme se. Ty jsi chtěla, abych tohle otestovala. Jsme u toho, Varu? Já se na to nebudu. No jo, jsme u toho. Dobrý, nic se neudělal, dobrý, nic se neudělal. Fuj, tady kdyby fakt na mě něco týká by... Co to je? Další, jsi toho nevšel. Jo, to jsou ty duši. Já... Bu, bu, bu. Jdu pryč tady odsaď, nebudu tady ani sekundu. Bu, bu, bu. Kde bydlíme? Pane. Co to je, vajíčko? Nepřibližuji. Tam, že se z toho nevylíne nějaký... Červ. Ne, to není vaj... Co to spadlo? Zdrhej ke stromečku. Normálně jsem tady viděl, že spadla sova, nebo něco. Máš tam svatý stromeček. Já jdu na základnu. To za mnou chodí. Normálně tady teďka někdo za mnou jít, tak se pohnědím. Pokakám. Tady prostě jsou... Co to tady je za sekeru? Kdy to tady bylo? Jo, dobrý. Nám se to někdo přines. Já jdu k tomu vánočnímu stromečku, lidi. Vánoční stromečku přines nám štěstí. Přesně, ať je tam... Okej, dárek.
Ježiš, to je hrůzo strašný. Zapněte si... Já nebudu pak na... Oh! Jasně jsem to zapnul, oh, zase jsem jde nějaký ten chrastý tělek. Bože, ne. Já už jsem to vypnul, tu sibíčku, prosím, nech mě. Bože, prosím, ať tady nic taky není. Proto jsem ti říkal, že to nebudu testovat. Proč je tady Big Ghost, jako? Ježiš, co prostě jsem to přelez? Mik, mik. Proč je to tady takhle jako zlá? Já nevím. Co to je? Co? Malý stromeček. Když jsme se dostali k vánočnímu stromečku. To píchá stromeček pěkně. Píchy. Fuj, já se lehký kočky svojí vlastní. Mňau. Můžeš to vzít? Ne. No. Můžu na to vylézt? Jo. Jo. Můžu vylézt na další strom? Ne. Ne. OK. Jak je to velká ta mapa vůbec? Ale nechci žádný. Ježiš, strom, fuj. Ty, to je velká mapa asi. Je tady ještě něco? Ne, to se vracím. Vypni tu se podívám, jestli tady ještě... Hele, už jsme na konci mapy, OK. Ale dostali jsme se ke stromečku a nebáli jsme se, tak je to asi hlavní odměna, jako. Hej. Hoši, ty jo, jestli sem přidáte ještě něco strašidelného prostě. Tak já už to rád nebudu, nikdy to rád nebudu prostě. Vůbec. Vůbec. Budeme muset tady tu kouzelnou houbu. Mňam. Jo, si to... Ještě tady se podíváme napravo, jestli tady jsou zase ty spider lidi. Ne, já jsem... Peter Parker. Spider-Man. Does what to je, to si vidíte prostě, jsem nasekaný. To je dřevo. Nasekaný dřevo. Je to nasekaný položený strom. Já si rozsvítím tu svíčku. Jak když teď na mě budou upíři. Mík. Ale taky mě zajímá, jako proč je tady to Big Ghost. Big Ghost? Co dělá Big Ghost? Ale radši to udělám, až... Co to je? Fuj! Nikdo se sem připojil a se strašně... Zkoumám se. Nechci tady být. Vůbec tady nechci být. Tu odkaz samozřejmě budete mít dole v popisku na tu hru. Kdo to je? Doufám, že se není to nějaký vývojář a nepřevtělí se něco a neusekne mi hlavu třeba. Tak vývojář teda ovšem není. Já si jdu zkovat tady za tu holku. Tak. Ahoj. Ahoj. Kámo, taky seš trošku vyděšerej, co? Ten se úplně pokadil lidi normálně a zůstal na místě, srapka. Ne, teď já ho vyděsím, já se stanu ghost. Be ghost. Big Ghost je za 10, OK. Bobaku. OK. Aha. Takže tohle ti tady bude honit. Kámo, bojíš se, co? Já nejsem tnočka, já jsem Ghost. Nic. Scandlem. Máme jiný stín, než jsme Ghost. Já nejsem tnočko, já jsem Ghost, můžu ho zabít? Ale hoši, dobrý, jo, jsem na to zvědav, ale bej tady nějaký jumpscary, já to prostě nehraju. Je. Nehraju. No nic, vrátíme se do reálného života. Sleduju tě. Já tebe taky, protože jsem ghost. Tak jo lidi, to byla taková představa, jsem zvědav, kam to kluci dotáhnou. Pěkný, strašidelný, hodně strašidelný na mě. No, my se uvidíme zase někdy příště, hoši. Co ty, Varu? Já jsem se na to připojila, ani jsem se nahla. Možná maximálně jsem a už jsem říkal. No. Stále jako ten kluk prostě. Tak jo lidi, jo. Mějte se krásně. A nic krásně, ahoj. Čus, autobus.